Jestliže poslednímu závodu mistrovství republiky rally sprintu stačil v okolí České Lípy k uzavření sezóny pouze jeden den, účastníci závodu historických vozidel využili pro své letošní poslední měření sil oba víkendové dny v polovině měsíce října. Celkem 31 přihlášených posádek se mělo objevit na startu Historic Rally Česká Lípa. Celková délka byla 256 km. Na jezdce čekalo 12 rychlostních zkoušek o celkové délce necelých 97 km. Osud si se zúčastněnými nepěkně zahrál a tak bylo definitivní závodní pole o 4 vozy chudší. Do naší republiky se třeba vůbec nedostal Ital Foli, který byl vrácen z hranic s nedostatky v celních dokladech ke svému převáženému závodnímu Lotusu. Prázdná pozice se objevila i místo startovního čísla 1, když Jan Trajbold starší musel být v noci zpátka na sobotu převezen se zdravotními problémy do nemocnice. Tato situace hodně v negativním smyslu ovlivnila náladu v celém startovním poli, které evropského krále historických soutěží velmi uznává. Další nepříjemnost v souvislosti s českolipským závodem postihla ještě v Itálii technického delegáta Fabia Tattarella. Ten havaroval cestou na letiště a v závodě ho musel zastoupit Karel Nauš, který se uvedl ve velmi dobrém světle a svým výkonem si vyšlápl k cestě mezinárodního komisaře. V celkem pestrém startovním poli bojovalo 18 posádek o body do klasifikace mistrovství republiky a jelikož někteří z nich bojovali i o evropské body, dalo se v tabulce evropského měření napočítat 14 vozů. Klasifikace v závodech historiků je velice složitá a tak se v ní dobře orientují jen opravdoví odborníci. Při neúčasti Jana Trajbolda byl na startu z českých jezdců nejvýše postaveným Evropanem Karel Jirátko se svým BMW 2002. Jak on vidí členění do skupin? Je to trošičku komplikovaný, protože se to obtížně sleduje, zvlášť během závodu. Většinou člověk musí počkat, až ty závody skončí a pak si spočítat vlastně, jak na tom je, no ale jsou ty pravidla pro všechny stejné, snažíme se jim přizpůsobit. Dá se jim přizpůsobit také změnou vozu a v některém závodě, ve kterém je nabitá určitá třída, pro kterou máte automobil, startovat s tím vozem do třídy, která je nabitá, a v jiném použít jiný automobil? Tak jednoznačně ta taktika se použít dá, má to dokonce i hlavu a patu, pokud člověk má jako jediný zájem, a to je postoupit v té klasifikaci mistrovství Evropy co nejvýš, ale nás samozřejmě u toho baví i se tím autem svýst, takže tu taktiku neuplatňujeme, přestože máme další auto a mohli by se takovou taktiku uplatňovat. Jak se díváte na to, že v závodech historických vozů mohou konkurovat třeba škodovky, tisícovky silným vozům Porsche? Tak to je právě dané tím způsobem bodování, to znamená, každá třída se boduje zvlášť, takže vlastně, když se sejde relativně, řekněme, obsahově slabá třída, třeba tisícovek plná, tak si někdo může odvést víc bodů do Evropy, jak třeba absolutní vítěz s Porschem, který třeba nemá plnou třídu. Jsou závody historických automobilů hodně finančně nákladné, anebo je to takové spíše už hobby závodění? Tak samozřejmě, jak každý sport, stále ta úroveň stoupá, to znamená, před nějakými 10 lety to byla opravdu amatérská záležitost a během těch roků vidíte sám, co se tady bylo překrásných aut a samozřejmě to začíná lízt do peněz. Automobily, které dnes jezdí závody historických vozů, byly v době své slávy na trati, kdy vy už jste jezdil. Zkuste porovnat, jestli dnes jezdí rychleji než v době své největší slávy nebo pomaleji. Tak já si tu dobu velmi dobře pamatuju, protože závodím vlastně autama od roku 69, to je nějakých přes 30 let. A myslím si, že vlastně ta současná úroveň je větší, než bývala dřív, protože samozřejmě ty možnosti, třeba co se týče pneumatik a tlumičů a dalších komponentů, rostou. Takže pokud tomu autě sedí stejný šofér nebo stejně kvalitní šofér, jak v té době, tak si myslím, že dneska jsou ty auta rychlejší. Je velký rozdíl mezi tratěmi, na kterých se jezdí v České republice, a těmi evropskými? Tak to bych řekl, ten rozdíl je markantní, podstatný, protože mezi tím, co u nás převažují velmi rychlé rychlostní zkoušky s rozbitým povrchem, úzký, takový uklouzaný cestičky lesní, tak v Evropě se jedou vložky pomalý, jak se říká, z rohu do rohu, se spoustou zatáček. Myslím si, že ty rozdíly jsou diametrálně rozlišný. Z našich jezdců jste na tom teďka v evropském hodnocení v absolutní klasifikaci nejlépe, ale dlouhá léta patřil ke špičce Jan Trajbold, který zde nestartuje. Je velká škoda to, že vypadl ze startovní listiny na poslední chvíli? Tak jednoznačně obrovská škoda. Honza, považujeme ho všichni za takového otce tady tohoto sportu a je z těch jezdců českých jednoznačně nejrychlejší a nejdál. A všichni mu držíme palce, aby se z té situace co nejrychleji dostal, protože on dostal ten sport na tu úroveň, na které dneska je.
při neúčasti rodinné dvojice manželů Triboldových se otevřela cesta k úspěchu pro další jezdce. Silných a velmi rychlých aut do České Lípy přijelo požehnaně, takže se nemůžeme divit, že průměrná rychlost nejrychlejší posádky se ve většině RZ blížila 100-kilometrové hranici a v jedné RZ dokonce o 2 km za hodinu tuto magickou hranici překonala. V evropském hodnocení na 5. místě skončila posádka malého Austinu Minimoris. Dvojice Cameron Grimshaw ukazovala, že v souboji se silnými obry mohou mít někdy šanci i malí kolibříci. 5. místo je toho velkým důkazem. Nejlepším z českých jezdců bodovaných v klasifikaci mistrovství Evropy byl 4. Karel Jirátko se svým BMW 2002 a spolujezdcem Pavlem Kolářem. Na poslední medailovou pozici se dostal nakonec Finn Pentti Pekkala se spolujezdkyní Pirjo Rosbergovou. Pokud se někomu bude zdát tato žena nějakým způsobem zpřízněná s bývalým pilotem Formule 1 Keke Rosbergem, musím říct, že jde o pouhou schodu jmen. Jejich žlutý Jaguar rozhodně patřil k technickým lahůdkám ve startovním poli. Finská skupina závodníků historických rally o sobě dává všude po Evropě patřičně vědět. Druhým místem v historik rally Česká Lípa to potvrdila posádka Jarko Mustonen Jari Vesala se svým Fordem Escortem GT. Při neúčasti Triboldovic Porsche se stuttgartská automobilka prosadila na prvním místě s úplně jinou posádkou. Švédská dvojice Magnus Wigren Petr Hangeman zvítězila celkem jasně s náskokem 46 sekund před druhou posádkou. Jejich Porsche má obrovský potenciál, který jezdec dokonale zužitkoval. Mezi jezdci bojujícími o evropské body Wigren pustil pouze první RZ-tu, od druhé už suverénně vítězil, i když přeci jenom absolutně v některých RZ-tách kroutil nevěřícně hlavou nad výkonem jedné české posádky. I k závodům historických automobilů patří už neodlučně šampaňské. Ve společném hodnocení s klasifikací jezdců bodujících pouze v domácím šampionátu dokázali žluté Porsche porážet v jednotlivých RZ-tách Antonín Blažek s Jiřím Machajem. Před soutěží byli horcí kandidáti na domácí titul, ale ulomené kolo první den a následná z toho plynoucí penalizace odsunula tuto posádku na chvost startovního pole, i když ve spoustě RZ patřila mezi nejrychlejší. Na 5. místě hodnocení domácího mistrovství dojela Škoda 110 Petra a Martina Hejhalových. V celkovém hodnocení jejich výkon stačil na 9. příčku z 21 klasifikovaných vozů. Stejně tak jako v evropské klasifikaci, tak i v hodnocení republikového šampionátu si pro pozici u nevěncových sportů označovanou jako post pro bramborovou medaili dojeli Karel Jirátko s Pavlem Kolářem. Na stupínek vítězů se vyšvihl pro zelený věnec Petr Minařík s Pavlem Schubertem. Jejich BMW bylo o necelou čtvrtminutku rychlejší než Jirátkovo a tak mohla mít posádka z třetího místa radost. Bavorská auta patří početně k velmi vyhledávanému sportovnímu nářadí v rally historiků. Silnou váhu vozů BMW, jejichž dvoulitrové motory dosahují výkonu 150 až 170 koní, potvrdila i posádka Michal Sum Martin Růžička. Ti nakonec skončili druzí v České Lípě, ale radovat se mohli ze zisku mistrovského titulu. Michal Sum si tak dal dárek ke svým sobotním 42. narozeninám. Vítězství v domácím závodě získala posádka Jiří Fajtl Katka Fajtlová. Ti mají letos nové Porsche s motorem o výkonu 180 koní. Zatím se auto spíše zajíždí, ale čtvrtý závod prokázal zlepšující se výkonnost a tak bude i tento zelený vůz příslibem do budoucna. V celkovém pořadí mistrovství republiky se z titulu mohl radovat Michal Sum před Janem Triboldem a Antonínem Blažkem. Na rampě ale oslavovala rodinná dvojice Fajtlových. Jeden z nejhezčích a nejrychlejších vozů ve startovním poli ji dovezl na rampu první. Závody historických vozů si u nás získávají stále větší oblibu i mezi mladšími jezdci. Zatímco v Evropě jsou historické rally spíše výsadou stárnoucích gentlemanů, u nás jsou dostupnější než klasické rally a tak do nich proudí mladší krev. V České Lípě se historici představili poprvé a závod byl hodnocen velice kladně. Příští rok se dočkáme i paralelní zkoušky na autodromu v Sosnové. Rally historiků tady totiž dostává na semaforu zelenou.